Knoflíky jsou umytý a suchý, ale nepředbíhejme. Ahoj, vítám všechny přívržence. Pokračujeme o druhém díle tady s údržbou mechaniky. Kladku opucujeme, hodíme do regumu. Když je dobrá, tak ji nebudeme měnit. To by byla drahá oprava, kdybychom měnili kladku. To je dneska luxusní zboží. Ty kuličky nesmíme ztratit, protože to má takový rozměr, že to nikde nenajdu. Rovno je tam přilepím vazelínou. Už to tady více je všechno. Ale vyprostili jsme kolečko. No tak ne, jo už. Kolečko je právě ještě hezký. Ale splňuje normy z hlediska pevnosti? No těžko. Takže my to hezky sundáme. No a hukru jsem si koupil nový kulička. Ale mám takový tušení, že jsou na 774. A jak to tak bývá, tak v každém modelu je to trošku jinačí. No. Tady je... Tady je oska 2,5 a tady je díra nějakých ani ne 2, tyjo, 1,5 nebo kolik, to budu muset převrtat. Vezmu si to na soustruh, ať je to kolmo, ať to tam nekvedlá. Tak máme to vyvrtaný, jenomže to jsme ještě nevyhráli. Tady je ještě odlišnost v tom, že zatímco tady na tom originálním kolečku je to tady vystouplý. Tak tady je díra normálně. Úplně. Na tom je napsaný nějaký Mark cosi. Tak to je asi úplně do jiného přístroje. Ale měl tam borec na tom aukru napsaný, že to je i pro tenhle kazaťák. Ale tak... Ale tak hlavně záleží na tom průměru a na počtu zubů. A to ostatní už se doladí. Podíváme se, jestli máme nějaký kroužek, který bychom tam dali. Ať to nedrhne zadkem tam po tím. Tenhle třeba. Kde to je? Tady. Ten má taky malou díru. Tak kroužek jsem si vytvořil. Nasadíme hezký. Kolečko nasadíme. Zajišťovací kolečko nasadíme. A
A je to. Trošku to hrká, to je dobře. Nekvedlá to. Ani by to nemuselo mít to, ani by to nemuselo drkotat. Super. Spojka drnčí, ta by taky potřebovala rozebrat a nějak poupravit. Ty by a je mohly být stejný. Vypadá to tak. Dobrý, no. Tam to není zajištění, tam to drží, tam tím to drží. Tak to bychom měli. Teď co s tou spojkou? To se načechrá a přestane to drnčet. Jak to drnčí, tak je to pak slyšet ve zvuku, je tam takový tremolo. Vybitá baterka. No, matem tomu nepomohl. Vyměníme filc. On je hezký, ale asi to potřebuje víc. Mimo kameru hlavně. Teď už je to správný. Teď už nedrnčí. Dobrý. Hlavně je vždycky dát to kolečko obráceně. To je základ, bez toho to nejde. Ale vypadá to uspokojivě. Mechaniku jsem vyčistil, namazal, vyměnil jsem řemínek od počítadla. Počítadlo je elektronický, takže tady je jenom takový kruhový magnet a halová sonda. A to je všechno. Autostop to má klasický, mechanický, to je takový. Mohli to udělat celý elektronický. Ale asi je to takhle víc univerzální ta mechanika. A i ten elektromagnet to má. To je tam jenom kvůli vyhledávání. To můžeme vrátit ty hlavy. Když se tak dívám na tu kombinovanou hlavu, tak mi přijde, že ten dělník v té fabrice omylem šáhl do jiné škatule s hlavama a dal tam jinou hlavu. Protože normálně tam bývá taková ta krabicoidní hlava s nápisem SFX. Tady je úplně jiný. Někde jsem ji už viděl, ale nevím kde. Ale tak je na ní napsaný HiFi, tak snad je taky kvalitní.
Záleží, co znamená zkrátka SFX. Nějaký super zvláštní efekty. Tak jako myslím si, že zvláštní efekty to bude mít i s touhle hlavou. S tím bych si nelámal hlavu. To budou takový efekty, že jako... Tak setračník je vyřízený. Teď se tam přilepí to ložisko a bude to taky vyřízený. No, jenom tak trošku na chuť. Tak. No, dobrý. No. Tak zůstane to tam. Jo, dobrý. Žádný drkotání se tady pěstovat nebude. A musí se tam dát ten zatračník, ať si to sedne. Až to stuhne, tak tam potom dám řemínek ještě. A co s tím motorkem provedem? Namažem ho a to stačí. Řemínek novej vsadíme. Tam ten druhý řemínek by měl mít průměr 42. Tenhle má 80. No. Mechanika se může vyzkoušet. Tak a protože mechanika nejde vyzkoušet a nastavit přímo v přístroji, protože se k ní nejde dostat, tak budeme muset použít zkušební zesilovač. Připojíme si hlavy k zesilovači. Upneme si zesilovač. Zapneme si motorek. Běží motorek? Neběží. Jak to? Jo, není připojený. Tak.
si myslím, že není o čom. Jak by řekl jeden slovenský kvazi youtuber. Není o čom. Ještě autostop vyzkouším. Super, funguje to. Ještě vyzkouším různé kazety, ono někdy různé kazety mají různě silný pásek. A pak je člověk překvapený, když to poskládá, že to žere pásek. Dobrý, když to nesežere ani tuhle, tak už žádnou. Ještě autostop při převíjení jsme vyzkoušeli. Přece se zdá být funkční. To je podezřelý. No. Tak dobře, no, mě to nevadí. Běží to hezky potichu. No, slyšet to je trochu, ale dá se to přežít. Tak můžeme pokračovat, jo, ještě nastavím rychlost. Tak to necháme. Jdeme se podívat tady na toto, jak tomu můžeme pomoct. Takže, no, sloupky jsou krásně popraskaný všechny. Říkal jsem, no, křehký je to jak svína. Postupujeme dále do vozu. Sharp Corporation, no. Tak tu high-tech nadstavbu jim dělali Japonci stejně, takže se ti Japonci nebyli nakonec mistři světa amuleta. Dobrý, no, tak Tady už to někdo urval, tady je to přitavený normálně. Ale už to někdo urval. Tak se podíváme, co tady způsobil. Tady už je to druhý tlačítko přitavený tavným lepidlem. No jako, proč ne, ale to je takový tuhý. Druhý tlačítko se zde nenachází, to asi ho sežral, nebo co ten majitel předchozí. Tak já tam něco vytvořím a pak natočím ten výsledek, protože to bude náročný docela. Takže vzniklo nový tlačítko. Udělal jsem ho z nerezu, aby se co nejvíc podobalo originálu. Ale je to takový nahnědlý stejně. Nevím, proč ten chrom musí být takový bílej. Pak je všechno hnědý vedle něho. No, ideál by byl, kdybych udělal obě dvě ty tlačítka, jenomže
Když nemám frézku, tak stejně by bylo každý jinačí, když to pížlám ve svěráku. Takže a to je jedno. Z filozofického hlediska je to jedno. Dám to tam. Nějak to přichytím. Udělám tam mechanický pant normálně, nebo tam něco lepit zase. A to hezky chodí. No to zas bude vypadat. To vyšlo. Netlačit násilím. Je to celý křehký, jak nevím co. Chtělo by to vytisknout znovu na 3D tiskárně, celý tady ten plast. Ale to nechám někomu dalšímu. Takže... Ještě to není hotový, ještě se to musí nějak přichytit k tomu tady ta planžeta. Jenomže jak? Čudlíky jsou urvaný. Asi tam vyvrtám dírky a narvu tam špendlíky. Tak, aspoň tady to bude držet. Tak, co máme dál tady? Přepínače jsem prostříkal. Trimery jsou zakapaný od výroby, takže s něma točit nebudu, pokud nebude potřeba. Hezký průsvítný červený lak, ten by se mi hodil, to bych si... Tak si natřel na žárovky. Tady ta destička, to je stereo demodulátor. A i takové věci tady jsou. Většinou to bývá v rádiu, ale tak to je jedno. No. A teď nevím, jak to tam bylo. Takhle. No. Si spravíme ty kontakty na baterky. Tohle už asi nemá smysl něco se pokoušet s tím dělat. Podíváme se, jaký máme možnosti tady. Pružiny ne. Líšky to chce.
No, to jsou taky takový... To jsou taky takový pružiny. To by se tam ta baterka zase nevešla. A jestli to má úplně jinou tu šířku. Bezhodně. No. Jako moc vybavený nejsi. Tady toto, to jsem si chtěl repasovat baterku do kamery, ale sešlo z toho, protože kameru jsem neopravil. To byla ta kamera Orion, jak jsem ji nedávno rozebíral. No, už spíš dávno, než nedávno. Jak se mi ho nepovedlo spravit. Ani nevím, jestli tohle je zvyšovač napětí nebo snižovač. 2x2 články, 7,2 V, takže zvyšovač. Ta originál baterka má mít 9,6 V. Z toho můžu udělat něco jiného, no. To se nestratí. A mně se to nechce dělat, já si to vyčaruju. No, ukáž. To nevypadá špatně. Vypadá to jak spodky od tuškových baterek. Je to rozbitý, smíchalo se to s baterkama. Pro velký úspěch trafopánička zase. To bylo zajištěný lepidlem. Tak. Můžeme i tohle. A je to. Dráty jsem vyměnil. No a nakonec to zajištění pechu. Jak to tam drží. Jo, tady je to zahnutý. Tak máme to dole. Tady to jde vyndat, to nemáme. To jsem mohl vyndat, to jsem měl jsem. Měl pozdě. Aspoň se to pokřím, počkává. Nechce se toho moc. Ale je to tam. Dobrý. Tak přístroj je složený. Teď ještě tu nejdůležitější věc a to je nasazení šulínka. Protože šulínek je sundávací.
Tak. A je to. Tady ty značky s toho odělám, až budu vědět, že to funguje. No, a to je otázka, jestli to bude fungovat. Jestli bude fungovat tady ten kmitočtoměr. A pokud bude něco ukazovat, tak jestli nebude ukazovat nesmysly. Protože tady je to na tom přepínaču rozsahu a když je to sežraný, tak to možná bude ukazovat nesmysly. Uvidíme. Chvílka napětí. Poližová, tak jak za mnou podívá, to večer se dolá. Zavadla žít ústřední vojenské nemocnici už více než měsíc. Evropská unie kvůli zhoršující se situaci na východních hranicích rozšíří sankce. Ukazuje to FMK. V Bruselu se na to ministři zahraničí členských zemí odsoudili současně postup běloruských úřadů. Ty podle nich pokusy o nelegální země původu vyplácí, uvedl Tuhánek, například Irák, takže se to... Krátké vlny, ukazuje taky. Střední vlny. Fermato mentre sul taxi ed NCC non più di due passeggeri se non sono familiari. Bruno Sokolovic, GR1. Ceilalți deputați știu că... Se vista per domani. Hezký, nejenom, že to ukazuje, ale i tam dá něco chytit. Dlouhý vlny. Jaková a Barbora Krejčíková večer uzavřou základní skupinu turnaje mistryň ve čtyřhře. Český pár, který už má jistý postup do čtyřhře. Radiožurnál. Nastoupí proti Čilsku a na dlouhých vlnách. Barbora Krejčíková. To už dlouho nebude. Mówi minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Nie będzie więc sędziów poszczególnych szczebli, tylko po prostu sędziowie sądów powszechnych. Ponad 2000 z nich ma przejść w pełni do orzekania. Nowością punkty sądowe w każdej gminie. Obywatel będzie mógł dowiedzieć się o stanie... Ma to szpatnej subiekt, ten weometr, ale to się da zrzucić. To jest jeszcze nie Maďaři. To już jest slabý. Hodinu večerního juboxu na Kismus. Na Kismus jsme začali tak jako pohodově, v klidku, s Labuš a songem Falling in Love. No a teď už ale prozradím, že žádná pohodička, to ne? Ne. Česká ulice je směrem z centra, ze Štvanice, neprůjezdná. Letka Strelo neukazuje. A další zelená vlna nejpozději za půl hodiny. Co to bylo za numera? 553, pomozte nám najít. Ukazuje to hezké číslo. Ale tak to je jenom takový. Když se to tam občas objeví, tak se z toho nikdo nepo... Ale proč nejde to stereo? Anténu mám připojenou. Tak nevím, jestli to straší nebo co, ale jak tak do toho koukám a přemýšlím, tak to normálně začne hrát stereo. Spustí se stereo a hraje to stereo. Tak nevím, jestli to potřebovalo nabít kondenzátory, nebo jestli to byl jenom špatný signál. Kondenzátor mám nový, můžu vyměnit, klidně. Tak já už to poskládám a je to hotový. Krásný, určitě jsem mu zvedl hodnotu aspoň o 6 korun. Zkusíme ještě nastavit čas. Jsem o tom točil speciální video sice, ale už si to nepamatuju. Tíme enter. Mhm.
Start. Je to dobrý.